Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího Ička. Ičko je pořad, v kterém vám představujeme nejzajímavější produkty z nabídky iSetosu. A přátelé z iSetosu mě požádali, abych vám tentokrát představil sluchátka, která se jmenují Klipsch T5 Římská 2 Sport. To je speciální řada sluchátek Klipsch. Já mám Klipsch velice rád, je to tradiční americká značka, já jsem si od nich první sluchátka koupil možná před 20 lety, shodou okolností na veletrhu Megworld v San Francisku. A protože nedávno začala nová sezóna Formule 1, tak jsme se rozhodli, že vám představíme jejich speciální edici, kterou dělají společně s McLarenem. Jak napovídá to slovíčko sport v názvu, jde o sportovní sluchátka, kterých je na trhu poměrně málo. A Klipschům se T5 v té druhé generaci opravdu povedla. A ten design udělaný s McLarenem je prostě boží. Pojďte se na to podívat. Otevřeme krabičku v klasických McLaren barvách, to je jasná věc. Welcome to the speed of sound je jejich hlavní slogan, protože Klipsch je jedním ze sponzorů týmu McLaren. Dostanete samolepky, OK. Dostanete tady poměrně podrobný návod, jak se ta sluchátka používají. Protože sportovní sluchátka vyžadují přece jenom správné usazení v uchu. K tomu se dostaneme. A potom je tady povídání o spolupráci právě McLarenu a Klipsche a toho, proč vlastně vznikla. No a když otevřeme tu samotnou krabičku, tak tady máme box na sluchátka, který je velice mohutný. A není to náhoda, protože Klipsch se rozhodl jít úplně proti proudu a udělal pouzdro, které je vodotěsné. Takže když ho otevřu, tak tady je klasický okroužek gumový. Zároveň tady je uložená silika, takže když ta spocená sluchátka vyndáte z uší a dáte je do krabičky, tak ta krabička je automaticky vysušuje, což je za mě úplná pecka. A zároveň ta krabička přidává 24 hodin provozu, což je takový lepší průměr. Pak tady máme samotná sluchátka, ta vypadají takhle a mají klasickou gumovou kotvičku pro uchycení v uchu a mají eliptické špuntíky, které lépe sednou do ucha a lépe drží. Takže já když vezmu to sluchátko, tak ho takhle dám do ucha a zatočím s ním zpátky a potom dopředu, aby se mi v lalůčku zachytila ta kotvička. A pokud správně zkombinujete velikost kotvičky a velikost toho špuntíku, tak ta sluchátka sedí jak přibitá a krásně hrají. Takže máme tady slušnou sbírku špuntíků. Podívejte, velikost si vybere opravdu každý. A upozorním, nemusíte mít na obou dvou stranách stejnou velikost. Já mám třeba na jedné straně větší a na druhé straně menší špuntík přesně podle tvaru svých uší. Pak tady máme náhradní ty gumové nástavce, ty kotvičky, zase tak, abyste si našli velikost kotvičky přesně podle velikosti svého ušního bolce. Pak je tady klasický USB-C na USB-C kabel, což mi udělalo velkou radost, protože k většině sluchátek se dodávají USB-C na USB-A a my Appleři těch Ačkových portů máme buď málo nebo žádné, takže máme tady C na C. A pokud byste preferovali Ačko, tak je tady redukce z Cčka na Ačko. Takže myslí se na obě dvě strany. A co je na tom úžasné, je k tomu i bezdrátová nabíjecí stanice od Klipsche, protože to pouzdro se umí nabíjet bezdrátově. Takže vy, když skončíte se sportem, tak jenom otevřete krabičku, uložíte sluchátka. Ta krabička se o ty sluchátka stará, vysuší je, zároveň je dobíjí. Tady jsou ledky, které vám říkají, jak na tom je. Zavřu, zaklapnu a tím, že to postavím na tu nabíjecí destičku, tak se mi dobíjí jak sluchátka, tak ta krabička. A to je za mě strašně fajn. Když jste na cestách, nemáte sebou krabičku a tu podložku, tak pořád uvnitř krabičky je USB-C port, takže můžete dobíjet nouzově i klasicky kabelem. Ale to bezdrátové nabíjení je strašně fajn a je vidět, že v Klipschi se snažili domyslet ty věci do posledních detailů. Takže ty sluchátka strašně příjemně sedí v uších.
mají dobře udělané ovládání a zároveň kolem toho ovládacího prvku mají přímo vyvedenou anténu, aby měli dobrý dosah toho Bluetooth 5.0 signálu. Úplně bez problémů se párují se všemi Apple produkty, to je jasná záležitost, a díky tomu bezdrátovému dobíjení se s nimi opravdu dobře pracuje. No a když si do telefonu stáhnete jejich aplikaci, tak zároveň můžete aktualizovat firmware, nastavovat equalizer a dělat všechny další věci tak, abyste z nich měli zvukově opravdu velkou radost. A musím říct, že z těch sportovních sluchátek se mi ten zvuk od klipšů líbí, skoro bych řekl asi nejvíc. Je takový rozumně vyvážený, není tam přehnaně moc basů, nic tam nechybí, je rychlý, je dynamický, je dobře čitelný. Přátelé, pokud hledáte sportovní sluchátka, tak z celé nabídky iSetosu já osobně bych si právě vybral klipše T2 římská 2 a ta verze McLaren je fakt pěkná. Mějte se krásně a příště u dalšího Ička zase nashledanou. Ahoj!